Hezký den, milí diváci. Dnes bych ráda představila velmi vzácného hosta, paní Evu Můčkovou. Pro mě jednu z nejlepších léčitelů, které jsem kdy, možná nejlepší léčitelka, které jsem kdy potkala, poznala. Buďte u nás vítána. Děkuji za přivítání, ale trochu jste to přehnala, protože máme plno velice dobrých léčitelů u nás. Karel IV. Už vyvážel naše léčitele do Německa a do Francie, protože my jsme zvláštní země. Tak proto jsme takový zvláštní a bylinkáře a tak. Takže naši lidi už byli vzácní už ve 14. století. Pan Albík z Uničova, který byl jako přednostou na lékařské tenkrát medicíně, a tak ten napsal spisek kdysi a už varoval tenkrát před velkou spotřebou masa a hlavně uzeného masa. Že to škodí a ženy, že by neměly vůbec jíst to uzené maso. Lidi se mi smáli, že pořád mluvím o těch játrech. A tak, jo, že jak se to pozná? Víte sama, jo, že se podívám na jazyk a vidím podle jazyku. Pozor, játra, žlučník, slinivka. Podle toho poznáte to nakonec sami, vyplazujte na sebe jazyk. Už o tom mluvím strašně moc let, ale pořád se lidi nedají říct. Když máte vytlačené zuby, takhle jakoby vytlačené zuby, ten jazyk není hladký, tak pozor, je narušená slinivka. Něco špatně zacházíte se slinivkou, může tam být i cukrovka. Ale to už se pozná, že vaši dědečkové a babičky se nechovali tak, jak by měli, že už něco jedli špatně. I když dědečkové a babičky, oni měli jiný jídelníček a ten byl opravdu daleko lepší než jakýkoliv jiný. Jo, do dneška, když si uděláte škubánky nebo nastavovanou kaši, to je pochoutka všech pochoutek, okurčička k tomu, nebo salát z kysaného zelí. A můžeme zase mluvit hodiny o vaření. Já vím, že jsem slíbila tu kuchařku, ale zatím nemám čas, protože je tolik nemocných lidí. Myslím, že naopak, že místo, aby lidi šli do sebe a starali se o sebe, že ta nemocnost stoupá. No a když vezmete ty staré knihy, Klostermann třeba, nebo Josef Šimon Bár a tak, jo, ty krásné romány a co se tam jedlo, protože popisovali. Vemte si Káju Maříka, co měl nejradši? Jáhlový nákyp se sušenýma švestkama. Tenkrát tvrdil, že to spadne rovnou do ledvin a my už jako děti jsme se tomu smáli, jak ten Kája Mařík divně před. Ale popisovala se všelijaká jídla, co se kdy vařilo, co se kde jedlo a tak dál. Takže jedli úplně jinak. Takhle. A když my jsme se učili, když jsme začali studovat, tak vlastně nebyly alergie, nebyly atopické ekzémy, nebyla kronovka, nebyly celiakie, nebyla fenylketonurie. To všecko jsou civilizační choroby. Navíc nebyl elektrosmog, který taky škodí. Neseděli děti u počítače celé dny. Hodiny, hodiny u počítače. Oni si musí hrát všelijaké ty hry, ale ono jim to škodí. V Americe dokonce zjistili, že dokonce na to umírají ty děti. Po dvou hodinách některé děti sedí u počítačů. Nesmí. Na to musí dohlídnout rodiče. Ale ono, zapínají taky televizi. Ten malý dětský mozeček, jo, když sedí to dítě u té televize a teď kouká na cokoliv, co tam je, že se tam hýbá něco, tak ten mozeček se nevyvíjí tak, jak by se měl vyvíjet. Na to taky pozor. I ta televize škodí. A dneska jim dají ty tablety a dětičky si na tom hrajou, malinké děti ne. To máte pravdu. Čili elektrosmog, jednotvárný, jednolitý zaměstnání, jakože civění na televizi, když to řeknu tak ošklivě, špatná strava. Co ještě dál přispívá k tomu, abychom trpili nějakou civilizační chorobou? Co ještě dál nám škodí? No, nedávno vyšlo od Mezinárodní zdravotnické organizace a prošlo to prostě spoustou těch, protože vepřové maso, uzeniny, překyselení a stres, tak Mezinárodní zdravotnická organizace to označila za první příčinu vzniku rakoviny, protože ta rakovina pořád stoupá místo, aby ubývala. A můžete jíst, ale vy to máte pořád kolem sebe. Ta radioaktivita tady je, my jsme vlastně na radioaktivitě celá naše republika, když to tak vezmeme.
Když, ano. Celý svět skoro už. No, když tak vezmete. Když to vezmeme. Protože se zkoušelo na zemi, tudíž je to všude. Je to i v těch rostlinách, je to v kamenech, je to ve stromech a tak dál. Protože tenkrát po tom Černobylu se mělo všechno zaorat. Nezaoralo, jo, jedli jsme to dál. Ale hele, zase lidé, kteří byli těžce nemocní, jo, měli těžkou rakovinu, tak se z toho uzdravili, protože dostali vlastně ozařování, to nejozařovanější, které vůbec existovalo. No ale bylo plno prostě potratů, kde dětičky na to doplatili, jo, že by nebyly normální, takže samočině to odešlo pryč a tak dále. Takže můžeme mluvit pořád o těch játrech, když sem přijede někdo z ciziny, tak říkají opravdu, váš národ na ty játra trpí. Jo, že játra, žlučník, slinivka, jo, slezina. Ano, je toho teďko hodně. Ale proč? Protože lidi pořád jí to samé. Říkají, vepřové maso je náš národní pokrm, vepřo, knedlo, zelo. To jsme převzali od Němců. Oni jedli vepřové, brambor a zelí. My jsme si udělali ty knedlíky. No samozřejmě, že to chutná, protože knedlíček je knedlíček. Určitě máte recept i na to, jak posílit a pomoct tomu tělu, aby odolávalo právě těm elektrosmogům a všem těm negativním vlivům, i těm tý chemii, co je v jídle a tak dále. Jaký je pro vás takový ten nejlepší recept na to? No, to máte tak. Proti sluníčku se můžete chránit kloboukem. Ale jak se chcete chránit proti elektrosmogu, když máte ty zásuvky v tom pokoji třeba narvané? Nesmí být třeba počítač v ložnici. To je nejhorší, co můžete dělat. Radši do obývacího pokoje, abyste tam nespali, protože ono to září, ten počítač, i když je vypnutý. Já jsem tuhle počítala, kolik jo, má těch negativních zón a je to hrozné. I když má ty kryty a je to nejmodernější počítač, dostala jsem se na 24 i 25. Takže pozor, jo, ne to ten nejkrásnější počítač a má mít tu ochranu. Lidi na to doplácí třeba špatnýma očima, zkazí se jim oči. Ale oči a játra zase spolu souvisí. A zase jsme u těch jater. A dokud lidi nezačnou se starat o svoje játra, o svůj jaterní systém, tak na tom budeme pořád špatně. Protože játra a ledviny jsou vlastně čistící stanice těch jedů, které jsou kolem nás. Které sníme, které vypijeme, které nadýcháme. A když to nestačí, tak naduří lymfatický systém. Jo, když je moc těch jedů. A vlastně tady máme té chemie kolem sebe strašně moc. Když si to vezmete, že my jsme měli třeba brambory, byly hnojené čistým hnojem, obilí, všechno. A dneska máte jenom samou chemii, jenom prášky. Takže už nejsou ty políčka, kde to vyrostlo dobře. A jenom se hnojí těma chemickýma práškama. Takhle aspoň nakupovat biopotraviny, které nejsou tak hnojené. Když jste si jistá, že jsou to biopotraviny, tak prosím. Ale pořád je lepší ty biopotraviny, než ty normální. Ale něco musíme jíst. Jako z Německa ta pacientka mě trošku to říkala, no ale já už nemůžu jíst nic a ty ryby, když to moře je taky zamořené. Já jsem říkala, víš co, přestaň jíst, vydrží 40 dnů. Přestaň pít, vydrží 4 dny. Jo, protože ta voda už není taky nikde čistá a na severním a jižním pólu už není čistý vzduch, přestaň dýchat, vydrží 4 minuty a budeš mít pokoj, co máš jíst nebo co nemáš jíst. Začala se smát a říkala, dobře, já jsem říkala, vybírej si to, co rychle roste, jako lidi říkají, to kuře má taky hormony a taky má antibiotika, jenže ta kráva, kterou kupujete, roste třeba 10 let, než se porazí. Jo, prase rok skoro. A to kuře 4-5 neděl. Za 4-5 neděl máte hotové kuře na pekáč. Tak co se zobe? Rozhodně míň než to prase nebo ta kráva. A třeba, já vím, zvěřina, ale už jste viděla jelena, který by zobal ženský hormon nebo antibiotika. Kam by na ně šel? Jo, ten se pase. I ten kanec pořád je to zdravější. Jo, ten si nareje kořínky, nareje si třeba krade brambory, že jo, někde na poli, ale živí se touhletou stravou. Já vím, těch kanců je teďko moc, oni se nějak přemnožili, takže ničí lidem pole a je toho moc.
Musí být rovnováha v té přírodě. A co zelenina a ovoce? Zelenina a ovoce. Zelenina je správná, protože zelenina je zásaditá. Ovoce je kyselé. Třeba kdo má artrózy, artritidy, reumatické bolesti, tak ten by měl omezit i ty grapefruity, i ty pomeranče. Zajímavé, že citron neškodí. Jo, mandarinka taky méně škodí než pomeranče a grapefruity. Jo, na ty artrózy, artritidy. Škodí to. Jo, když je to... Moc to překyseluje. A to překyselení právě není dobře na ty klouby. Takže odkyselit. Ta zelenina je zásaditá. Proto zelenina a zásada tvoří sůl. Takže když máte zeleninový salát, pokapete ho citronem, proto se vždycky dělal sladkokyselý salát, kyselina a zásada tvoří sůl, máte osoleno, už můžete šetřit solí. Sůl zase škodí ledvinám, ale když máte průjme, nebo jo, tak potřebujete dodat tu sůl. Naštěstí, ale prosím vás, jodovanou nebo mořskou sůl. Jo, to je daleko to lepší. Proč je to jod i flor, ano, soli? No jod je potřeba, proto jsem pro ryby, aby lidi jedli ryby. Protože ta štítná žláza, to je vůbec zajímavý orgán. 550 hormonů vyrábí. Jsou to nepatrné částečky, ale jsou děsně potřebné pro tělo. A jakákoliv radioaktivita nebo chemie škodí té štítné žláze. Je moje, tak o ní budu pečovat, tak si o ní pečujte taky, nedávejte zbytečně, když to nemusí být. Proč by lidi, dřív bylo zvyku, úterý a pátek se jedli ryby. Takže jsme věděli, dneska je úterý, tak máme po starostech, k večeři se rozhrou rybičky, hezky se pokapou citronem, nakrájí se cibulka, jo, takže bylo vystaráno o večeři. Můžou se dávat ty rybičky třeba do bramborového salátu, kyselé rybičky. A to je děsná dobrota. Zkuste to někdy. Dáváte tam stejně okurky a když tam přidáte ještě, tak to máte napůl rybí salát, napůl bramborový salát. Normálně, jak děláte se zeleninou bramborový salát a do toho přidáte ty sledě vlastně, křišťálové sledě, že jo? Nebo jo, jak se jim říkalo, královské sledě, to je pochoutka. A co obyčejný zabináč? Pečenáč, to je taky pochoutka. Je to ryba nebo v rosolu, navíc ještě to působí dobře ty rosoly na klouby. Jo, takže lidi by měli jíst hodně těch moučníků s rosolem. Třeba v cizině dostanete jídlo a hned vám tam dají kostičku toho rosolu. Želé prostě. A to je bílé, žluté, červené, zelené, všechny možné barvy. Takže můžete si vybrat, jaké chcete, jakou chcete barvu. Krásně to ladí na tom. Vypadá to legračně, ale chutná to dobře. Hned na ty klouby. Hlavně to dělají čínské restaurace. Tady u nás to není zvykem a je to škoda. Rýže vůbec má svůj význam. Když máte vysoký tlak, rýže a česnek snižují tlak. Od jak živa. Jo, takže jeste rýže, jeste česnek. Česnek je navíc výborný lék proti parazitům. Ale i čočka je dobrý lék proti parazitům. Vlastně naši předkové říkali, že se má jíst aspoň jednou, dvakrát týdně něco z luštěnin. To znamená fazole, hrách, čočka. My jsme třeba za války, tak jsme dělali s fazolí, ty se uvařily, propasírovaly se, aby tam nebyly ty slupky. A dělali jsme z toho nepečené cukroví. S obecnýma vločkama, opraženýma. A měli jsme cukroví nepečené a bylo to báječně, nic se nepřipálilo a chutnalo nám to moc. No, ono za války bylo vůbec málo co jíst, takže šetřili jsme každou kůrkou chleba. A když jsem uvařila mladým lidem tu chlebovou polívku, tak říkali, je to dobrota. Jak je to možné, že se to nikde nevaří? Ale už jsem si všimla, že se vaří v restauracích kulajda. Jo, takové stará prostě. Velice chutná, no ale taky, když mají kulajdu, tak ji mají okamžitě pryč, protože všichni si dávají tu dobrotu. Polívka je grunt, vy určitě ano. Ráda vaříte polívky. Ano. Jak jste říkala v zákulisí, že tam musí lžíce stát a pak je to opravdu zdravý a řád. No, a vývar, to... opravdový vývar, že? Nejenom to, ale když vaříte třeba, já nevím, zelňačku, jo, takže brambory, zelí a... nahoru, vždycky na talíř, tak se udělala vajíčková smaženice a dala se tam prostě lžíce té vajíčkové smaženice, trošku smetany a prostě ta zelňačka
chutná úplně jinak. My ji vaříme jinak, než se třeba vaří na Slovensku. Jo, tam ji vaří s paprikou a tak. Ale to mám taky pár slovenských receptů vynikajících. Jenže nedávám tu klobásku, že jo. Do toho. Oni mají kapustnicu. Ono, takové brinzové halušky, to je pochutnání všech pochutnání. Jo, jedla jste brinzové halušky právě? Jedla, miluji. A každá to vaří jinak. Obzvláště, když jsou domácí. No a já vařím dobrý. Jo. A ona z brinzy, ta pomazánka je taky dobrá. Tvaroh je tvaroh, ale brinza je brinza. To se nedá nahradit. Brinza je prostě něco, a je, takhle je to od ovce. Ono vůbec, i to kozí, i to ovčí, ta žinčica třeba, jo, to je podobnější lidskému mléku, než to kravské mléko. Proto když bylo malé dítě, tak se schánělo kozí mléko, když nebyla maminka, nemohla kojit třeba, tak se schánělo na dokrmování kdysi, když ještě nebyly sunary takovéhle, ta kozí mléko, aby to dítě se uchovalo při životě a bylo zdravé. No vemte si, když bylo v Japonsku, jo, když bylo v 45. roce Hiroshima, tak koza a šváby to přežili. Žádné jiné zvíře, jen koza a šváby. Takže pivo je dobrá věc, tak jednou... Pivo má hořčiny. To tělo potřebuje hořčiny, proto tu beltu, že v té čekance jsou ty hořčiny. Takže hořčiny. Za druhé má Bčka. Nesmí se to přehánět. Jo, takže... Já vím, že by panové po hospodách se měli na co vymlouvat. Přiměřeně, přiměřeně. Znáte, to byl jednou jeden král. Přiměřeně, přiměřeně. Všeho přiměřeně. I těch kvasnic. Ono ty kvasnice mají taky co do sebe. To jsou vlastně Bčka. Jo, nechci jmenovat, já nevím, jestli to je pangamin bifi. Jo, to je prostě s tou pupalkou, když to je lék, jo, pro to tělo. Ty Bčka, co chcete uměle vyrobené. To je z pivovarských kvasnic. A proč bychom nejedli ty kvasnice? Jo, když jsou tam Bčka. A tohle to je dobře udělané. Takže jsem pro i to pivo. Když si dáte kachničku, radši než to vepřové maso, tak nemůžete to zapít vodou, protože by vám bylo špatně. Takže pořád je lepší to nealko pivo, než to zapít vodou. To je moc tuku, přece jenom ta kachnička je mastná, ale strašně dobrá. A hlavně, když ji pečete s těma jablíčkama a teď k tomu dáte zelí, červené zelí nebo bílé zelí a červené zelí s červenou řepou, to je pochoutka. Čili jídlo jako lék. Ano. To jde jak živa. Radost. No a když se zeptám, kolik lidí sní zeleniny, tak říkají, no jednou za týden máme vepřo, knedlo, zelo, tak to jim dost zelí. Ale ono se dá zelí... tím prosetem, jakoby. No. A ono se dá jíst zelí i jako salát, kysané zelí. Když to je, ale pozor, zelí zase vás připravuje o ten jod, tak proto naši předkové, i když neměli laboratoře, neměli mikroskop, tak věděli, že když jí hodně zelí, že musí jíst úterý a pátek ty ryby, aby nahradili ten jod. Zajímavé, že jo? Cukr vás zase připravuje o hořčík. Jo, bez hořčíku nemůže žena otěhotnět. Bez hořčíku, když máte málo hořčíku, padají vám vlasy, kazí se vám zuby, lámou se nehty. Jo, takže potřebujete ty chemikálie. Třeba řebříček, ženská bylina, a ona obsahuje 29 chemických prvků, které to naše ženské tělo potřebuje. Zajímavé, že jo? Pro muže je zase vrbovka, malokvětá růžová, jo, která jim napomáhá. Dokonce jsem tím léčila i rakovinu prostaty. A zabralo to. To je úžasné. A co byste měla na dostatek železa? Která potravina? Melasa, obyčejná melasa. To dostanete v každé zdravé výživě, není tak drahá. Ta melasa právě má nejstřebatelnější železo vůbec než ty prášky, tak ale jeste si. A co byste si nedali? Nebudete mít zácpu, bude vám dobře, sladíte tou melasou, nepřekyseluje to. Tak proč nesladit tou melasou? Znala jsem jednu paní léčitelku a ta každý jaro jedla pupeny. Říkala, to je to nejzdravější, nejsilnější, co můžeš vůbec pojíst. A
celý rok jedla taky různý natě, různých zelenin a i na zahrádce prostě v trávě si tam posloužila, co bylo, prostě, a to byly pampelišky, cokoliv. A ona taky byla zdravá, štíhlá, taky bylo přes 90, byla tak vitální. A ona říkala, paradoxní je, že vlastně to, co my vyhazujeme od té zeleniny, to je to nejcennější. Takže ona skonzumovala zeleninu celou, prostě i právě s tou natí. Dobře, všude. To je to, co říkám. Člověk se celý život musí učit. Nikdy není tak chytrý, aby věděl všechno. Pořád je ještě spousta věcí, které neobsah. Tak co, takže sbírám zkušenosti a léčím se pořád, teda učím se pořád. Komenský řekl, ne Lenin, ale Komenský řekl, uč se synu moudrým býti. To bylo většinou na školách takový ten nápis. No protože víme, když Sokrates řekl, vím, že nic nevím, věděl, že je to ještě spousta, co musí dohnat a co se musí naučit. Že je pořád před náma něco skrytého. Přesně tak. Přece jenom chodíme, já říkám, s klapkama na očích. Stává se vám někdy, že toho pacienta nemůžete léčit, nemůžete ho zachránit, protože z hůry vám přijde nebo nějakým způsobem cítíte? No třeba kamarád primář po mně chtěl, ať mu zachráním jeho kamaráda. A on už měl takovou tu barvu kolem sebe. I když jsem se ptala, tak řeklo to, že ne a já nesmím. Kdyby to byl nejbližší člověk a když mi to řekne ne, tak nesmím. Já třeba mám přátele v cizině, třeba Alex Orbito a tak jsem prosila, aby mi zachránil, řekne, nemám dovoleno. Léčitelka z Francie, nemám dovoleno. Nemohli mi pomoct. Jako. Já jsem sama nesměla, tak jsem scháněla pomoc jinde. Jo, když nesmíme, tak nesmíme. A to se nemá poručit. To jsou zákony daleko přísnější než zákony tady naše lidské. A hlavně prosím a děkuji. Ono vůbec to chování lidí teďko se nějak zhoršilo. Lidi se k sobě chovají dost ošklivě. Všimla jsem si, že v té tramvaji málo kdy se mládenec zvedne a pustí někoho sednout. Jo, přijde paní o dvou berlích, on si sedí klidně dál, takže musíte ho upozornit, aby byl tak laskav a tu paní pustil. Ono vůbec je to i v manželstvích, oni si před dětma ty manžele třeba nadávají. Zažila jsem na ulici dokonce, jak si prostě nadávali. Dvě děti a před těma dětma si nadávali a to je nehezké. Proč je to takové? Proč jsou lidi na sebe tak oškliví? Všecko se musí dělat s láskou a když si někoho vezmu, tak musím k němu mít důvěru, víru a hlavně úctu jeden ke druhému. A kde ta úcta dneska je? Ona není úcta k rodičům. Jo? Ty děti jsou dneska vychovávané opravdu tak, že jsou nezvladatelné vlastně. Proč? Ty rodiče si z nich dělají přátele, kamarády a ty děti nemají vymezeno, tohle můžeš, tohle nesmíš. Jo, oni můžou vlastně všechno. A potom je chtějí, když už odrostou a jdou do školy, tak oni je chtějí honem jako přivazovat a chtějí je honem vycepovat. To se musí už od malinka. Ptali se nás, jak naše děti, jo, Němky se ptali, jak jste naučila svoje děti zdravit. Řekla jsem příkladem. Až potkáte paní, s kterou se potkáváte denně vedle domě sousedka, tak řeknete dobrý den. Jo, jak se máte, nebo něco. A ty děti dělají to, co dělají dospělí. Když tatínek bije maminku, tak ten chlapeček na pískovišti začne tlouct děti taky. Čili máte pocit, že mezilidský partnerský vztahy se zhoršují? Bohužel. Je něco, co se zlepšuje za tu dobu, co jste tady mezi námi na planetě Zemi? No, ona ten pokrok vlastně, jo, v tom ulehčování té práce, všelijaké ty roboty a všelijaké tyhle ty pomůcky na ulehčování práce, já si myslím, že je to spíš na škodu. A ona hlavně mi vadí, že je ta emancipace. To není emancipace, jak si to ženy představovaly. Vždyť to je vlastně nejhorší vykořisťování ženy. Tohle není ta pravá emancipace, že můžou studovat, ano, ale kde je ta pomoc? Jo, kolem dokola.
pořád nejsme na tom tak, jak bychom měli být my ženy. To samé, že můžou pracovat, že? Za nižší plat. A pak rodina tím strádá. No ty děti jsou vlastně odkázané na družinu, jo, nebo v nejlepším ještě na nějakou paní hlídací. Ale není to dobré. Zaplať pámu, ne v mojí rodině, jo, tam to funguje perfektně. Ale vidím to u jiných rodin. A jak by to podle vás mělo vypadat? Jak by byla ideální emancipace nebo ideální stav společnosti, rodiny? No ten muž by měl vydělat tolik, aby ta žena se mohla těm dětem věnovat, než ty děti třeba jdou do školy. Jo, aby nemuseli být v jeslích, což bylo to nejhorší, co mohlo být. Jo, to bylo něco strašného. To je pravda. Ty maličky, no my jsme měli jenom 3 měsíce, měsíc před porodem, 2 měsíce po porodu. A když jsem to viděla, měli jsme tam praxi, jako byli jsme na praxi, a když jsem to viděla jako mladá svobodná holka, tak jsem řekla, do jeslí nikdy. To 2měsíční děťátko, když se začíná rozvíjet, začne chápat teprve a začne vnímat svět, a tam byl bez pomoci, jo, ty děti byly počůrané, pokakané, hladové, plakali, uplakané, a nevěnovala se jim ta péče, kterou by měli dostat. Já si myslím, že i kdyby byla maximální péče, přesto nenahradí matku. A to je to, co říkám. A to rodinný prostředí, že? To rodinný zázemí. No. Ten pocit té jistoty, toho klidu, a ne takhle rozespalé ráno, honem, honem, večer, jo, a to dítě už chce spinkat zase. Chce mít svůj klid, dítě potřebuje svůj pořádek. Pak z nich vyrostou krásní, spokojení lidi. A už ta výživa v tom těhotenství je děsně důležitá. A zpěv. A jsme zase u zpěvu. Proč zpívat? My teď málo zpíváme, že? Ten zpěv totiž, to je strašně důležitá věc. Chcete zpívat, musíte se pořádně nadechnout, abyste nespívala, proč bychom se netěšili. Jo? Takže pořádně nadechnout. Játra, a zase jsme u těch jater, spotřebují 50% veškerého nadýchaného kyslíku. Jo, pro správnou činnost, to je chemická továrna a potřebuje kyslík. Takže nejen plíce, přes 3 miliardy plicních sklípků, a tam čekají červené krvinky na kyslík. A když všimněte si, jak lidi si dýchají jen tak do krku, jo, když dýcháte normálně, tak vlastně jakoby normálně. Tak nedmou se vám ňádra, ale nabírají si vzduch jen tak do krku. Jo, když mluvíte normálně nebo sedíte normálně, pracujete. Jo, tak jenom takhle. Když chcete zpívat, musíte se pořádně nadechnout. A další věc, ty vibrace při tom zpěvu. Mozek, štítná žláza, o plicích radši nemluvím, protože pro ty je to balzám, srdce to posiluje. Játra vám hned seberou, jo, 50%. Naši předkové, když chodili na pivíčko, tak říkali, že se musí zaspívat, že musí protřepat zpěvem játra, aby byli zdraví. O ledvinách jsem mluvila. A vůbec celé tělo, když to cítíte, když zpíváte až do palců u nohou. Že se zrušily všelijaké ty pěvecké spolky a tak dál. Jo, tak to je škoda. Ale doma si lidi nespívají. A nech toho, jo, nespívej. Strašný hřích děláte na dětech, když je nenecháte zpívat. A co dělají ve škole? Oni mají 1 hodinu hudební teorie týdně a prý si opisují jenom písničky z učebnice. No to se můžou rovnou naučit, ale nikdo je neučí zpívat. Za našich časů, když byla učitelka učitel, tak museli umět hrát na nějaký nástroj, buď na klavír, nebo na housle, nebo aspoň na flétnu. Jo, takže museli to ovládat a museli zpívat. Protože už tenkrát ve starém Egyptě a ve starém Římě věděli, že ten zpěv je hrozně důležitá věc. Proto primitivní národy zpívají taky, ale Češi, zpěvný národ, co Čech to muzikant, a najednou nespívá. To je pravda, z těch starých filmů vzpomínám, jak se zpívá u práce, stále se zpívá. Lidi šli z kina, za války třeba šli z kina a už si tu melodii zpívali. Třeba jen pro ten dnešní den. No ale zpívali si.
A vůbec nikomu to nevadilo, že se neznají mezi sebou. Šli a zpívali. Koledy. Jo, proč se zpívají málo koledy? Ptala jsem se lidí po Vánocích. A zpívali jste koledy? Oni ne, oni je hráli v rozhlase a nezaspívali si koledy. Jak je to možné? Tak já bych se vás zeptala na tolik věcí a uvědomuji si, že čas hodně rychle běží. Co byste ještě tak ráda vzkázala divákům? Něco, co teď cítíte jako nejpalčivější? Aby byli na sebe hodnější. Aby respektovali jeden druhého, aby se vrátilo zpátky ta galantnost těch mužů k ženám. Jo, aby si neříkali, máme stejný práva. Totiž takhle, lidi si myslí, že demokracie jsou samé práva, ale demokracie jsou taky povinnosti. Byla jsem třeba v tom Švédsku, jeli jsme les, daleká, široká, rovná silnice a tam bylo předepsána 50. Nikde nikdo nebyl, jo? Rovná silnice, ale vedla lesem. Ten moment všichni přibrzdili a jeli tou 50. Co kdyby nějaký ten los nebo něco takového byl les na tu silnici? Je tam předepsaná 50, tak oni jedou 50. Ale to je ta demokracie. A ne, ať mi vlezou na záda, když tady vidím všecko. Nemůže vidět, jo, tento zvíře se neřídí tím, pozor, je tam silnice. Paní Jivičko, já bych vám chtěla poděkovat za nás, za všechny. Za tu práci, kterou tady už po tolika let vykonáváte, za tu pomoc lidem, za ty záchrany životů. A chtěla bych vám poděkovat i samozřejmě za dnešní rozhovor a pro ty, kteří neslyšeli všechno, co by si přáli slyšet, tak už jsme jednou s vámi natočili rozhovor a navíc myslím, že na internetu najdou spousty zajímavých rozhovorů s vámi. Nebo myslím, že jich tam je spousty. Já nemám internet, tak já jsem to ani neviděla, co se natočilo předtím. Hele, hlavně, že vím, co těm lidem chci říct, aby se o sebe starali, aby měli lásku, aby si vážili jeden druhého. Ty děti, aby vychovávali tak, aby z nich byli platní členové, jo, té společnosti. Ono se říká, teď se rodí krásné děti. Jo, takže prosím vás, starejte se o ty děti, ale tak, aby už věděli, tohle smíš, tohle nesmíš, aby to s nima šlo celý život. Že ty rodiče nejsou to jenom kamarádi, ale že oni mají vždycky pravdu a že ty děti je musí poslechnout. Protože rodiče jim nikdy nebudou říkat něco špatného, co musí dělat nebo co mají dělat. Ale rodiče se mají poslouchat a mají se ctít staří lidé a tak dál. Jo, ta úcta k učitelům, to mi nejvíc vadí. Když jsem zašla za jednou, jedna maminka mě prosila, abych s ní šla do školy, jo, kam prostě jsem byla poprvé a teď jsem viděla, jak ty děti se chovají k učitelům, jak s nima mluví, když to je hrůza. To není, úcta k učitelům vždycky byla. Byly k tomu děti vedeny, protože ten učitel je učí. Rodiče je doma vychovávají, ten učitel je nemůže vychovávat třeba 20 dětí najednou. Jo, každý ten rodič se vychovává to jedno, dvě, tři děti, ale ten učitel jich má hodně. Ten je učí a snaží se je naučit, ale tam mají sedět ty děti vychované už. Nebo aspoň se chovat tak, jako že jsou vychované. Když už mám být jedovatá trochu. Takže já děkuju za to, že jsem mohla aspoň, ale je toho spousta, co bych ještě těm lidem potřebovala říct. No. Tak my se vás zase brzo pozveme. Dobře. A budeme pokračovat. Ano. Tak jo, mějte se co nejlíp. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou.